Jezdíš sledovat pana Chvojku staršího se svým synem. Pan Chvojka sedí na koni pětiletém jménem Velvet M. Je to polský uštěrtivý kůň a pochází z Řepčína, možná stejně jako Tjumen, vítěz velké Pardubické. Podívej, jaký pohyby oni dělají. Tohle je už výška. Tak jak jsem mi říkal, pan Pavel Chvojka starší sedí na pětiletém Velvetovi M, polský uštěrtivý kůň, otec Lombard, je to plnokrevný kůň a matka polská Klisna. Druhý kůň, kterého máme možnost vidět, je šestiletý Korál Idon, plnoletý kůň francouzského chovu. Otec je původem z Ameriky, matka je Irka. Korál byl v pěti letech šampionem KMK ve všestrannosti.